fáze, takže třeba proti němu jsou fialový fáze, které vlastně lepší je z těch místů. Už tam měla být noha. Už tam měla být, Páťo. No a dva. Hop a dva. Dva, dva. Dvakrát. Dvakrát tu nohu chci vidět. Dvakrát tu nohu chci vidět. Dobře. První technika. Dobrý. Dvakrát tu nohu chci vidět. Dvakrát. Tam nezapočítal jeden bod, jo? Tam jeden bod nezapočítal. Do stran, do stran, do stran.